Takže čego? Čego lidi? Už spozdáli slyšíte, tam někdo řve z lanovky německy, takže my jsme... Geiskopfu. No, viděli jsme parádní videa odsaď, že tady jsou úplně luxusní traily. Tak jsme se sem vydali to prozkoumat, protože od Pai ze Style Ride ty Endura nás tak nadchlo, že jsme museli jet. A v tomhle videu asi uvidíte nějaké všechno, kromě těch Endur, a na ty se zaměříme v příštím videu. My už jsme pár trailů jeli, je to tady fakt mrdá, ale všechno zase, co uvidíte, tak bude na oči klasicky, protože tady je fronta dole na půl hodiny. My jsme přijeli asi v 10 a sjeli, teď jsme, je 1 hodina a zatím jsme všechno, a zatím jsme jeli 4 traily asi. 4, no. No, takže v tomto videu se zaměříme, vlastně tam bude Freeride Evil A1, Evil A2 a nějaký ty zbytky a vlastně čistě Enduro 1.2 bude v dalším videu. Tak se na to jdem podívat. Hodnotit asi to spíš na konci, protože musíme jezdit hlavně. Jdeme na to. No, jdem to zkusit to floučko, ale teď to tady jako je fronta normálně. Jako frontu na trailu, to jsem ještě neviděl. Co? My si jedeme rychlejš. Yeah, we are fast as fuck. Jsi vůbec nevěděl, co ti říká, viď? Ty krávo. Já se vyvezem tady za tím týpkem. To se děláte prdel ze mě, ne? Tady to je dobrý, že vystoupíte a musíte si chytnout ty kola, který jedou před váma, ale ono to skoro zastaví. Takže tak to parádně. No je to. Odsejpá to jako kráva ta fronta. Ten nejvíc frekventovaný trail je ten flow trail. Tady na něj stojí prostě davy. Tak vzhledem k tomu my ho už nepojedem, protože tam nikdo neuhejbá. Tak. Jo, je to no, malet. Takže jen co projedete frontu okolo... Která tady stojí na modrej, tak se tady dostanete na... na freeride, dříve malet. Thank you.
Jindro Peak. Na oči. Co jsem to udělal, kurva? Jako vypadal v pohodě, no tak tady to už ne. Tyhle, kolik tady je jako trás do prdele. Že jo, jinak nemůžeš. Tak sotva jsme si to ufoukli, ty vole, na endurko, že to je mokrý. Tak tady pojedem tady potom. Tady to je docela taková konkurence Endur, co pojedeme v příštím videu. Ten asi mě baví zatím víc, než možná ty Endura. Je to pěkně z kopce, trošku ztrácečka, ale říkal jsem se, co jsme to ufoukli na Endurko, tak tady jedem po Rogárnách, ty vole. Cinká mi to tam jak svině. Jede někdo a ten bys dala v pohodě. No to je na opadu šutry, no. Ride Malet, zatím asi nejlepší trail, co jsme tady jeli, ale teď, když jsme vyjeli, tak už ho tady dole zavírají, že tam asi bude nějaký závod, takže... 600 metrů to má. Enduro trail s jednoduchými technickými pasážemi, jako jsou ty... Na mě se kouslo GoPro, tak asi můžeš... Aha, kameny a dřevěné prvky, tak já jedu. Oj. Jelikož nám zavřeli ten freeride, tak si tady dáme nějaký transformer. Ty krávo. Ten byl docela připravený, vole. Tady je těch kolmáků, vole.
Ty krávo, to je mrda tady. A teď do té fronty na půl hodiny zase. Tady teď budeme vystupovat a mrkněte na toho týpka vlevo, co tady má za kolo, ty vole. To je prostě Sanders jezdový mi přijde a má na tom motor, ty vole, elektrický. To je prasárna, ty vole. Samodomo nějaký. Mám trošku strach. Je to Mytl, moderate. Trošku víc na klid, pojedem tady. No tak. Tak ten první jako rychlost nebyla. Jako bylo tam hodně. To docela mrdá. Ty vole. Tak to je motory, jsem tam najedu. To byla odbačka, ale doufám, že ještě jedem to správný. Ty vole, ty kořeny, ty jsou naleštěný, vole. Kurva, miss drop. Jak to jedu na oči, tak prostě nevím, jak jsou ty dropy velký a nechce se do toho. Jako už jsme tady viděli dneska asi dvě záchranky, jeden vrtulník.
Jo, tady. Skoro najel, ty vole. Ale to ti podle mě pošla úplně samo. Jenom to, tohle, jo? To druhý je takový na prd, no. Týpek z telemetrii, ty vole. Tak jsme se tady přečetli, co je ten downhill, jeli jsme poslední půlku a moc se nám to nelíbilo, protože tam byly jenom skoky. Tak na to asi prdíme, nebo to chceš se mrknout tam. Market rozhodla, jdem se tam podívat. Aspoň uvidíte, kudy vedou objížďky skoku. Ale píšou, že tam jsou i root sekce a rock gardens, tak třeba to nebude všechno jenom o skokách. Aha. Uhuhu. Kurva, jseš tady? Ty vole. No to už mám asi moc podůštěno. Ojojoj, to jsem si úplně najela dobře. To kolo trpí, já ho úplně slyším, ty vole, jak tam chudák dostává čouda. Perfect.
Zvoják. Jak já, ale... No, tak to byl downhill, co na to říkáš? To je masakr, no. Ale dobrý. Ale mám vyklepaný ruce, jako solidně. Jako bylo to hodně, hodně náročné na kolo, bych řekl, a na ruce. Ale... Ale skoky byly až na koneční fázi vlastně, takže ten začátek se dál jet trochu. Takže to bylo co? Geiskopf. Já už to nebudu říkat, protože to nevím vyslovit. A mrda, to je to. No, jsem smutný. To je asi, no, že už chceme domů. Už dali bychom ještě nějakou jízdu, ale už jsme tak utahaný, že? A máme to domů 4 hodiny. Přes 4, no. Takže jako chtěli bychom ještě jednou. No nic, ale to byl asi nejlepší bike park sezóny tohle. Asi jo, no. Tak jako po přemýšlence jsme jako letos jeli. Tak asi jo, protože tady je fakt jako úplně všechno. Tady máš Endura, tady máš skoky, Flowčko, Endura. Jump. Jumplinu, kterou my jsme tam ne, ale my jsme tam dělali, že jo? Downhill, rogárny, endurko čistě bez skal, se skálou. Parádní lanovka, která jako vyjde fakt se za 5 minut nahoře. To jste viděli, jako no. Fronta jako kráva, ale... To jste viděli v tom, že jo, jak se vám točil ty fronty na oběd, ale ta fronta byla za 20 minut prostě, jako se posunete k tomu lanovku, ta jde nahoru 25. Takže ve finále, jak říkala Markéta, je to stejný jako na špičáku, že tam nahoru jedete těch 20 minut. Takže tady vždycky odpočinete, ale lanovka jako fakt odsejpá, to je asi nejrychlejší lanovka, co jsme kdy měli, tohle v Čechách jako není nikde. Plešivec, tam nejde pomalu, ale... Já si nevím. Jo, tam to nevyhazuje, tam máš sice zezadu normálně na 3 kola, ale jede pomalu od zhora až dolů, takže... Jo, už se vybavuju. Takže na prdno. Ale abychom se dostali k trailům, co říkáš na modrej? Na modrej myslíš? Flowčko. Jo, to bylo dobrý, jenomže já jsem mě tady úplně jako první, já jsem byla úplně stuhla, takže to je naprd a znova už jsme to nejeli, protože tam je, to je asi nejfrekventovanější trail. Tam je pořád plná prostě. Tam byly davy na to, celý den. To, co jsme jezdili nahoru, tak tam stálo vždycky 5 až 10 lidí na začátku a jeli prostě dolů, že jo. A my hned tu první jízdu jsme potkali prostě vláček, jednotlivce a tam prostě ohlíží se, že jedete, víš co, a pohoda. A jde si prostě dál nepustí vás, no. Pojedem krokem až dolů, no. Takže kvůli tomu tam ani jste neviděli celé, to jsme střihli na začátku, skonec už jsme ani nejeli. Potom jste viděli vlastně freeride, tam jo, byl konec. Jo, neboli malet. Neboli malet. Malet. Co na něj říkáš? Jo, ten dobrý, jsme ho nemohli dojet celý, protože byl zavřený od půlky, no od poslední třetiny, nevím. Rejsu. Kvůli nějakému rejsu, no, ale byl dobrý. Ten byl parádní, no. No, vlastně ten spodek tam, tak v jedné polovině toho, co jsme jeli, už se to začalo rozdělovat úplně na 3 až 4 jakoby různý stopy. Jo, no, tam je to trošku zmátlo. Ale ten byl jako hodně dobrý. Ten byl jako takový drsný flowčko, bych řekl, protože tam se to jako fakt dalo jet. Nikde žádný zaprcávky. A byly tam i dropy dva, tam byly šutry, všechno, prostě parádní trail. No a potom Evil Eye 1. Evil Eye 1. Ten byl s těma lávkama vedle lanovky, jakoby. Jo, já přemýšlím, co tam všechno bylo, to nebylo. Jo, s těma lowriderama. No. Tady ten. No, ten je dobrý. Jenom jsem se tam jednou nějak jako blbě najela a už jsem neměla rychle, se nemohla jsem tam najet na ten step up a tam lowrider. Ten byl vlastně jako takový, to bylo takový flowčko. Kamenitý, hodně s umělýma překážkama, jako to mě bavilo. To bylo dobrý, no. Tam jsem si kočili tu rybku, ten tak jako na safe. A dobré, jako Evil Eye, ten jsme chtěli právě ještě teď jednou, ale jednou jsme to stihli a už jsme unavení, a už jsme hotoví, no. Hlavně, kdyby jsme měli 4 hodiny domů. Evil Eye, super, tam je konec, tam je špatný, že to končí prostě v půlce a pak už si musíte rozhodnout, jestli je to Transformers, anebo prostě Downhillem, kde už od tohohle konce už jsou jenom skoky a nic víc. No, ale pak bys musel úplně dozadu někam na enduro, že jo? No, to bylo úplně vzadu, by si sjel půlku kopce po lese, no. A nebo právě Transformers, a to bylo, u lanovky to je. To bylo u lanovky, tam se jedete vlastně, jedete pod lanem, že jo?
Jako bylo, tam to bylo taky hodně taky takový přírodní jako endurko. Tam není jako nic umělého, tam byly prostě jenom šutry, kořeny. Tam byly takový seskupení občas jako kořenů, kde jsem jako nevěděl kudy, a tak tam prostě muselo se poslat jako do nich a se ti nelíbilo. No. Jako mi to zase tak nevadilo, protože to bylo suchý, když by to bylo mokrý, tak to tam asi takhle jako nedám. A občas tam byly docela zavřený místa, takový nepříjemný. Ale všude, nevím, jestli jsi si všimla, tak i na tom endurku všude ty kořeny jsou úplně vyleštěný. Jo, a toho, to nejhorší, to jsou největší svině, tyhle ty kořeny. To klouže, to jsem se jednou takhle najela na tom, na ještědu, že jo, tam na ty jedný, tam je prostě takhle vyleštěný jeden kořen, tak mě tam poslal. Ale já jsem si toho nikdy nevšiml, nikde. No. Protože jsou jako jakž tak ještě jako domatná, ale tady jsou úplně naleštěný, ty vole, ty kořeny po celý trase, říkám, ty krása. To jsou posíláky jako kráva tyhle ty kořeny. Ty jsou jako hodně luxusní. To i když je suchý, tak prostě jdeš po tady tom kořenu. No. A Enduro 1, Enduro 2, to jsme jeli, to abyste měli co na zimu koukat, tak to uvidíte příští týden. A to máme i zhodnocení vlastně a můžeme napovědět, že to Enduro 2 bylo jedno z nejlepších trailů, co jsme tady kdy jeli. No. To máte takovou ochutnávečku, takový spoiler a abyste se dívali dál. A fakt jako doporučujeme navštívit, no, to je ten bike park. No to máme 4 hodiny, ale příští sezonu se tam pojedeme jako dvakrát. Jako. My jsme říkali, že chceme Sušice, ta nás baví. A když už pojedeme do Sušice, tak pak už žádný špičák nebo zadov, ale zajet prostě 40 minut od špičáku, tady to je. 40 minut od Železný Rudy. A tady máte prostě jako... Jako závidím těm, co tady bydlejí, no. Tady je ráj, jako endurovej. Vlastně i všeho, sjezdňáků. No, to bylo všechno, my třem slzy a jedem domů. Tak se mějte u dalšího videa a těšte se na Enduro liney. Čau.